Tak, je tady pan Odvárka, je, takže jsme kompletní. Podíváme se tady na nějaký novinky, tohle je dobrý. A máš od těch oříšků účtenku? To je dost dobrý. Takový billboard. Kdo má větší důvěru než Miloš Zeman? A potom někdo napsal Brouk Pitlík. Umělci a intelektuálové, čím jste nám prospěli? Ptají se nějaký zuřivci tady v tom stanu. A tady je docela dobrá odpověď. Většině národa určitě, blbům a jim podobným se nezavděčí nikdo a nikdy. Dál. Tohle je slovenský. Akce šraňajky do postele, spí v kuchyni. Takový strohý, ale dobrý. Prosím vás, Ostrava Poruba nabízí tady zástava výkup komise LSD televizory. Tam si zajedu. To bude super program. Taky halucinogenní. Švýcarská pošta zkouší doručovat balíčky dronem. Česká pošta zkouší doručovat. Začalo období nežer mi to, jaksi vánoční pečení, které se 24.12. změní na nikdo to nechce žrát. To nám stačí, to by bylo všechno.